Portál Infovojna dne 26.7.2023 uveřejnil článek s názvem Hrozící válka proti Číně. Ekonomickou logiku nahradila nadřazenost národní bezpečnosti. Plánem je odříznout vojenské spojence a obchodní partnery Číny, především Rusko, počínaje bojem na Ukrajině. Píše ve svém článku americký profesor ekonomie, bývalý analytik z Wall Street, politický konzultant, komentátor a novinář Michael Hudson. Červencový summit NATO ve Vilniusu působil dojmem pohřbu, jako by právě ztratil člena rodiny Ukrajinu, aby očistili neúspěch NATO při vyhánění Ruska z Ukrajiny a posunuli NATO až k ruským hranicím. Snažili se jeho členové oživit svého ducha mobilizací podpory pro další velký boj proti Číně, která je nyní označena za jejich hlavního strategického nepřítele v rámci přípravy na tento střed NATO oznámilo závazek rozšířit svou vojenskou přítomnost až do Tichomoří. Plánem je odříznout vojenské spojence a obchodní partnery Číny, především Rusko, počínaje bojem na Ukrajině. Prezident Biden prohlásil, že tato válka bude mít globální rozsah a bude trvat mnoho desetiletí, protože se rozšíří, aby nakonec Čínu izolovala a rozbila. Sankce uvalené Spojenými státy na obchod s Ruskem jsou generální zkouškou na uvalení podobných sankcí proti Číně. Do boje se však zapojili pouze spojenci z NATO a místo toho, aby sankce NATO zničily ruskou ekonomiku a proměnili rubl v trosky, jak předvídal prezident Biden, zvýšili jeho soběstačnost platební bilanci a mezinárodní měnové rezervy a tím i kurz rublu. A aby toho nebylo málo, navzdory neúspěchu obchodních a finančních sankcí, které Rusko poškodili, a vlastně i navzdory neúspěchům NATO v Afganistánu a Libii se země NATO zavázaly, že stejnou taktiku vyzkouší i proti Číně. Světová ekonomika má být rozdělena mezi USA NATO, pět očí na jedné straně a zbytek světa, globální většinu na straně druhé. Komisař EU Josef Borel to označuje za rozdělení mezi zahradou USA Evropy na zlatou miliardu a džungli, která ji hrozí pohltit jako invaze invazivního druhu na její dobře udržovaný trávník. Z ekonomického hlediska je chování NATO od února 2022, kdy zahájilo vojenské posilování s cílem zaútočit na ruskojazyčné východní státy Ukrajiny drastickým selháním. Plánem USA bylo nechat Rusko vykrvácet a zanechat ho v takové ekonomické bídě, aby se jeho obyvatelstvo zbouřilo, svrhlo Vladimíra Putina z funkce a dosadilo pro západního neoliberálního vůdce který by Rusko odtrhl od spojenectví s Čínou a pak pokračovat ve velkém americkém plánu mobilizovat Evropu k uvalení sankcí na Čínu při snaze zhodnotit, kam na to Evropa a Spojené státy směřují, je obtížné, že tradiční předpoklad, že národy a třídy budou jednat ve vlastním ekonomickém zájmu, jim nepomáhá. Tradiční logika geopolitické analýzy předpokládá, že obchodní a finanční zájmy řídí politiku téměř každého národa. Vedlejším předpokladem je, že vládnoucí představitelé mají poměrně realistické znalosti o Působící ekonomické a politické dynamice. Předpovídání budoucnosti je tedy obvykle cvičením, jak tuto dynamiku upřesnit. Západ v čele USA na to, tento globální zlom vedl, ale bude velkým poraženým. Členové NATO již viděli, jak Ukrajina vyčerpává své zásoby děl a nábojů, dělostřelectva a munice, tanků, vrtulníků, zbraní a další zbraní nahromaděných za pět desetiletí. Ztráta Evropy se však stala prodejní příležitostí pro Ameriku. Která tak vytvořila obrovský nový trh pro americký vojensko-průmyslový komplex, jenž může Evropu znovu zásobovat. Aby Spojené státy získaly podporu, sponzorovali nový způsob uvažování o mezinárodním obchodu a investicích. Pozornost se přesunula na národní bezpečnost, což znamená zajištění unipolárního uspořádání, jehož středobodem jsou Spojené státy. Po titulek. Svět se rozděluje na dva bloky. Postindustriální USA-NATO versus globální většina. Američtí diplomaté začali být stále více znepokojeni tím, že Německo a další evropské země začaly spoléhat na dovoz ruského plynu, ropy a hnojiv jako na základnu pro svůj ocelářský, sklářský a další průmysl. Ještě více je znepokojovalo, že se stala Čína dílnou světa, zatímco americká ekonomika se deindustrializovala. Obávali se, že růst Číny a sousedních euroazijských zemí, které těží z expanze pásu a stezky, hrozí, že se tato část světa stane hlavní oblastí růstu a tedy magnetem pro evropské investice. Logickou vyhlídkou bylo, že politika bude následovat ekonomické zájmy na úkor schopnosti Ameriky udržet unipolární světovou ekonomiku s dolarem v jejím finančním centru a obchodem podléhajícím americkému protekcionistickému unilateralismu. Tím, že se Německo a další evropské země připojili k americkému tažení s cílem zničit ruskou ekonomiku a podpořit změnu režimu, zničilo odmítnutí Německa a dalších evropských zemí obchodovat s Ruskem základní energetický základ jejich průmyslu. Zničení plynovodu Nord Stream uvrhlo německou a další evropské ekonomiky do deprese zahrnující rozsáhlé bankroty a nezaměstnanost. Místo ruského plynu musí nyní země na to platit až šestkrát vyšší cenu za americký skapalněný zemní plyn LNG a musí budovat Nová přístavní zařízení pro fyzický dovoz tohoto plynu. Evropští lídři, sponzorovaní a financovaní americkým měšováním do voleb v posledních 70 letech, udělali to, co. Boris Jelcin v Rusku v 90. letech souhlasili s tím, že obětují evropské průmyslové ekonomiky a ukončí to, co bylo výhodnou obchodní a investiční integrací s Ruskem a Čínou. Dalším krokem je, že Evropa a Spojené státy přestanou s Čínou obchodovat a investovat, přestože tyto země na to z rozkvětu tohoto obchodu profitovaly a spoléhaly se na něj pokud jde o širokou škálu spotřebního zboží a průmyslových vstupů, tato linie prosperujícího obchodu má být nyní ukončena. Vedoucí představitelé na to oznámili, že dovoz ruského plynu a dalších surovin, včetně helia a mnoha kovů, představuje v uvozovkách riziko závislosti, jako by Rusko nebo Čína mohly shledat, že je v jejich ekonomickém nebo politickém zájmu přerušit tento obchod jen proto, aby poškodili Evropu a udělají to, co dělali Spojené státy, aby ji donutili k podřízenosti. Ale podřídit se čemu? Odpověď zní podřízení se logice vzájemných zisků podle linie, která nechává americkou ekonomiku za sebou. Snahou zabránit ostatním zemím, aby se řídili touto logikou, přinesla diplomacie USA a evropských zemí na to přesně to, čeho se američtí supremacisté. Nejvíce obávali, na místo ochromení ruské ekonomiky s cílem vyvolat politickou krizi a možná i rozpad samotného Ruska, aby bylo izolováno od Číny, vedly sankce USA na to k tomu, že Rusko přeorientovalo svůj obchod směrem od zemí na to k uší integraci své ekonomiky a diplomacie s Čínou a dalšími členy BRICS. Je ironí, že politika USA na to nutí Rusko, Čínu a jejich spojence z BRICS jít vlastní cestou počínaje s jednocenou Euroázií. Toto nové jádro Číny, Ruska a Euroázie s globálním jihem vytváří vzájemně výhodnou multipolární obchodní i investiční sféru. Naproti tomu evropský průmysl byl zdevastován, její ekonomiky se staly důkladně a zavržení hodně závislé na Spojených státech a to za mnohem vyšší cenu, než tomu bylo v případě jejich bývalých obchodních partnerů. Evropští vývozci ztratili ruský trh a nyní se řídí požadavky USA, aby opustili a dokonce odmítli čínský trh. Odmítnuty budou časem také trhy členských zemí BRICS, které se rozšiřují o země Blízkého východu, Afriky a Latinské Ameriky. Namísto toho, aby izolovala Rusko a Čínu a učinila je závislejšími na ekonomické kontrole USA, izolovala unipolární diplomacie USA sebe a své satelity NATO od zbytku světa, globální většiny, která roste. Zatímco ekonomiky NATO se řídí vpřed po své cestě k deindustrializaci. Pozoruhodné je, že zatímco NATO varuje před rizikem obchodu s Ruskem a Čínou, ztrátu své průmyslové životaschopnosti a ekonomické suverenity ve prospěch Spojených států za riziko nepovažuje. Není to, co by předpovídal, ekonomický výklad dějin. Od vládce očekává, že budou podporovat vedoucí obchodní zájmy své ekonomiky. Vracíme se tedy k otázce, zda ekonomické faktory budou určovat podobu světového obchodu, investic a diplomacie. Je skutečně možné vytvořit soubor postekonomických ekonomik NATO, jejichž členové budou vypadat podobně jako rychle se vylitňující a deindustrializující pobaltské státy a postsovětská Ukrajina. To by byl v skutku zvláštní druh v vozovkách národní bezpečnosti. Z ekonomického hlediska se zdá, že americká a evropská strategie sebeizolace od zbytku světa je tak masivní a daleko sáhlou chybou, že její důsledky jsou ekvivalentem světové války. Dnešní boje proti Rusku na ukrajinské frontě lze považovat za zahajovací kampaň třetí světové války. Mnoha ohledech je to přežitek druhé světové války a jejich následků, kdy Spojené státy založily mezinárodní ekonomické a politické organizace, které fungují v jejich vlastním národním zájmu. Mezinárodní měnový fond vnucuje Spojeným státům finanční kontrolu a napomáhá dolarizaci světové ekonomiky. Světová banka půjčuje dolary vládám na budování exportní infrastruktury, aby dotovala investory USA na to ovládající ropu, těžbu a přírodní zdroje a aby podporovala obchodní závislost na vývozu zemědělských produktů z USA a zároveň podporovala plantážní zemědělství na místo domácí produkce potravinářského obilí. Spojené státy trvají na tom, aby měly právo VETA ve všech mezinárodních organizacích do nich vstoupí, včetně OSN a jejich agentur. Vytvoření NATO je často špatně chápáno, Zdánlivě se vykreslovalo jako vojenská aliance původně na obranu proti myšlence, že by sovětský svaz mohl mít nějaký důvod dobít západní Evropu. Nejdůležitější úlohou na to však bylo využít v úvozovkách národní bezpečnost jako záminku k nadřazení evropské vnitřní a zahraniční politiky a jejímu podřízení americké kontrole. Závislost na NATO byla vepsána do ústavy Evropské unie. Jejím cílem bylo zajistit, aby se evropští straničtí vůdci řídili pokyny USA a stavěli se proti levicové nebo protiamerické politice, prodělnické politice a dostatečně silným vládám, které by zabránily kontrole ze strany finanční oligarchie, jež je klientem USA. Ekonomickým programem na to bylo dodržování neoliberální financializace, privatizace, vládní deregulace a vnucování úsporných opatření zaměstnancům. Nařízení Evropské unie brání vládám v tom, aby měli rozpočtový deficit vyšší než 3 HDP. To blokuje politiky keynesiánského typu, které mají podpořit oživení, vyšší náklady na vojenské zbraně a státní dotace cen energií dnes nutí evropské vlády omezovat sociální výdaje. Bankovní politika, obchodní politika a domácí zákonodárství se řídí stejným americkým neoliberálním modelem, který deindustrializoval americkou ekonomiku a zatížil jí dluhy vůči finančnímu sektoru v jehož rukou je nyní soustředěna většina bohatství a příjmů. Potitulek Opuštění vlastních ekonomických zájmů ve prospěch závislosti na národní bezpečnosti USA. post svět přistupuje k obchodu a mezinárodním vztahům nikoli jako k ekonomickým, ale jako k národní bezpečnosti. Jakákoliv forma obchodu představuje riziko, odříznutí a destabilizace. Cílem není dosáhnout obchodních a investičních zisků, ale stát se soběstačným a nezávislým. Pro Západ to znamená izolovat Čínu, Rusko a země BRICS, aby byly plně závislé na Spojených státech. Pro Spojené státy tedy jejich vlastní bezpečnost znamená učinit ostatní země závislými na sobě, aby američtí diplomaté nestratili kontrolu nad svou vojenskou a politickou diplomací. Považovat obchod a investice s jinými zeměmi než se Spojenými státy za něco, co sebou nese riziko, je ipso facto projekcí toho jak americká diplomacie uvaluje sankce na země které se brání americké nadvládě privatizaci a podřízení svých ekonomik americkému převzetí obava, že obchod s Ruskem a Čínou povede k politické závislosti, je fantazie. Cílem vznikajícího euroazijského spojenectví, spojenectví zemí BRICS a globálního jihu je těžit ze vzájemného zahraničního obchodu za účelem vzájemného prospěchu, přičemž vlády budou dostatečně silné na to, aby s penězi a bankovnictvím zacházely jako s veřejnými službami spolu se základními monopoly Byly potřebnými k zajištění normálních lidských práv, včetně zdravotní péče a vzdělání, a aby monopoly, jako je doprava a komunikace, zůstaly veřejnou doménou a udržovaly nízké životní náklady a náklady na podnikání na místo účtování monopolních cen. Protičínská nenávist zaznívá zejména z úst Analeny Bajerbokové, Německé ministrině zahraničí. Na to je varováno, aby se v uvozovkách zbavilo rizika obchodování s Čínou. Rizika spočívají v tom, že za prvé Čína může odříznout klíčový vývoz, stejně jako USA odřízly Evropu od přístupu k vývozu ruské ropy. A za druhé vývoz by mohl být potenciálně využit k podpoře čínské vojenské moci. Téměř jakýkoliv ekonomický vývoz Může být vojenský, dokonce i potraviny pro výživu čínské armády. Podobně vysvětlila cestu ministrině financí Žanet Jelenové do Číny, že veškerý obchod má vojenský potenciál a tudíž obsahuje prvek národní bezpečnosti. Veškerý obchod má vojenský potenciál, dokonce i prodej potravin do Číny by mohl být použit k nakrmení vojáků. USA na to požadují, aby Německo a další evropské země zavedly železnou oponu proti obchodu s Čínou, Ruskem a jejich spojenci, aby se obchod zbavil rizika. Obchodní sankce však na jiné země uvalily pouze USA, nikoli Čína a další země globálního jihu. Skutečné riziko nespočívá v tom, že Čína uvalí obchodní sankce, aby narušila evropské ekonomiky, ale v tom. Že Spojené státy uvalí sankce na země, které poruší obchodní bojkot sponzorovaný USA. Tento pohled, v uvozovkách, obchod je riziko, nezachází se zahraničním obchodem z ekonomického hlediska, ale z hlediska národní bezpečnosti. V praxi národní bezpečnost. Znamená připojení se ke snaze USA udržet si unipolární kontrolu nad celou světovou ekonomikou. Přesměrování evropského obchodu se zemním plynem a energiemi na americké společnosti se neuznává jako riziko. Rizikem je prý obchod se zeměmi, které američtí diplomaté považují za autokracie tedy země s aktivními vládními investicemi do infrastruktury a regulací na místo neoliberalismu v americkém stylu. Potitulek Svět se rozděluje na dva bloky se zcela odlišnou ekonomickou filozofií. Pouze Spojené státy uvalily na ostatní země obchodní sankce a pouze Spojené státy odmítly mezinárodní pravidla volného obchodu jako hrozbu pro národní bezpečnost, která ohrožuje hospodářskou a vojenskou kontrolu USA. Na první pohled by se mohlo zdát, že vzniklý globální rozkol mezi USA a NATO na jedné straně a rozšiřující se aliancí BRICS. Kterou tvoří Rusko, Čína, Irán a země globálního jihu, je konfliktem mezi kapitalismem a socialismem, to je státním socialismem ve smíšené ekonomice s veřejnou regulací zájmu práce. Tento protiklad mezi kapitalismem a socialismem však při bližším zkoumání nepomáhá. Problém spočívá v tom, co slovo. Kapitalismus v dnešním světě znamená, ještě v 19. a na počátku 20. století se očekávalo, že se průmyslový kapitalismus vyvine směrem k socialismu. Spojené státy a další průmyslové ekonomiky vítali a dokonce tlačili na to, aby jejich vlády dotovaly rozšiřující se škálu základních služeb na veřejné náklady, místo aby zaměstnavatelé nesly náklady na najímání pracovní síly, která musela platit za základní potřeby jako je zdravotní péče a vzdělání. Monopolnímu stanovování cen se zabránilo. Tím, že přirozené monopoly, jako jsou železnice a další doprava, telefonní systémy a další komunikace, parky a další služby, zůstaly veřejnými službami. Tím, že za tyto služby platili vlády na místo podniků a jejich zaměstnanců, se zvýšila globální konkurenceschopnost národního průmyslu ve výsledných smíšených ekonomikách. Čína se řídila tímto základním přístupem průmyslového kapitalismu se socialistickou politikou s cílem pozvednout pracovní sílu nikoli v pouze bohatství průmyslových kapitalistů, tím méně bankéřů a absentujících vlastníků a monopolistů. A co je nejdůležitější, industrializovala bankovnictví a vytvořila úvěr na financování hmatatelných investic do výrobních prostředků, nikoli vdravý a neproduktivní úvěr, kterým se vyznačuje dnešní finanční kapitalismus. Politika smíšené ekonomiky průmyslového kapitalismu však není způsobem, jakým se kapitalismus na západě vyvíjel od první světové války odmítnutí klasické politické ekonomie a její snahy osvobodit trhy od tříd vybírajících rentu s z feudalismu, tedy třídy dědičných vlastníků půdy, třídy finančních bankéřů a monopolistů, se rentierský sektor bránil, aby znovu prosadil privatizaci pozemkové renty, úroku a monopolních zisků, Snažil se zvrátit progresivní zdanění a skutečně daňově zvýhodnit finanční bohatství, statkáře a monopolisty. Sektor financí, pojištění a nemovitostí v závorce. Faire se stal dominantním zájmovým a ekonomickým pánovačem v rámci dnešního finančního kapitalismu. Proto se ekonomiky často nazývají neofeudální nebo eufemisticky neoliberální. Dynamika financializace v průběhu dějin polarizovala bohatství a příjmy mezi věřiteli a dlužníky, což vedlo ke vzniku oligarchií s exponenciálním růstem Úročeného dluhu musí být stále více příjmů práce a podniků vypláceno jako dluhová služba. Tato finanční dynamika zmenšuje domácí trh zboží a služeb a ekonomika trpí prohlubující se zadlužeností. Výsledkem je deindustrializace, protože ekonomika se polarizuje mezi věřiteli a dlužníky. K tomu došlo. Nejznáměji ve Velké Británii po nástupu Margaret Thatcherové a nové závodce antilejboristické strany Tonyho Blaira a Gordona Browna, kteří lehce přistupovali k deregulaci finančních manipulací a otevřeným podvodům. Spojené státy utrpěly stejně ničivý přesun bohatství a příjmů do sektoru financí, pojišťovnictví a nemovitostí, tedy Fire, v důsledku daňových škrtů pro bohaté Ronalda Regana, protivládní deregulace a převzetí. V vozovkách třetí cesty Wall Streetem byla Clintna. Třetí cesta nebyla ani průmyslovým kapitalismem, ani socialismem, ale finančním kapitalismem, který dosáhl svých zisků tím, že připravil průmysl i práci opřími a zadlužil je. Nová ideologie deregulovaných financí demokratické strany byla završena masivním krachem bankovních podvodů v roce 2008 a ochranou Baracka Obamy věřitelům šmejckých hypoték a hromadnými exekucemi jejich finančních obětí. Ekonomické plánování a politika se přesunuly z vlád na Wall Street a další finanční centra, která převzala kontrolu ve vládě, centrální bance a regulačních agenturách. Američtí a britští diplomaté se snaží tuto dravou, profinanční, ve své podstatě protiprůmyslovou ekonomickou filozofii prosazovat ve zbytku světa. Toto Ideologické evangelictví je však ohroženo zjevným kontrastem mezi neúspěšnými a deindustrializovanými ekonomikami USA a Velké Británie ve srovnání s pozoruhodným hospodářským růstem Číny v podmínkách průmyslového socialismu. Tento kontrast mezi hospodářským úspěchem Číny a v uvozovkách zahradou zadluženého západu NATO, je podstatou dnešního tažení západu proti zemím džungle, které usilují o politickou nezávislost na americké diplomaci, aby si mohli zvýšit životní úroveň. Tato ideologická a ve své podstatě politická globální válka je dnešním protěžkem náboženských válek, které po mnoha staletí rozbíjely evropské země. Jsme svědky toho, co se zdá být neúprosným úpadkem západu. Americkým diplomatům se podařilo upevnit své vedoucí postavení v oblasti ekonomické, politické a vojenské kontroly nad svými evropskými spojenci v NATO. Jejich snadný úspěch. V tomto cíli je přivedl k představě, že si nějakým způsobem mohou podmanit zbytek světa, přestože se deindustrializují a zatěžují své ekonomiky tak hlubokým dluhem, že neexistuje žádný předvídatelný způsob, jak by mohli splácet své oficiální dluhy vůči cizím zemím a vlastně ani nemají co nabídnout. Podtitulek? Tradiční imperialismus vojenského dobývání a finančního dobývání skončil. Existovala posloupnost taktik, jak si vůdčí národ vybojoval imperium. Nejstarší způsob je vojenské dobývání, bez armády však nelze obsadit a ovládnout zemi, a USA nemají dostatečně velkou armádu. Válka ve Větnamu ukončila odvody musí se tedy spoléhat na cizí armády, jako je Al-Qaida, ISIS a v neposlední době Ukrajina a Polsko, stejně jako se spoléhají na zahraniční průmyslové výroby. Její výzbroj je vyčerpaná a nemůže mobilizovat domácí armádu, aby obsadila nějakou zemi. USA mají jen jednu zbraň, Rakety a bomby mohou ničit, ale nemohou okupovat, ale ani obsadit a převzít nějakou zemi. Druhým způsobem, jak vytvořit imperiální moc, bylo pomocí ekonomické moci učinit ostatní země závislými na americkém vývozu. Po druhé světové válce byl zbytek světa zdevastován a byl zastrašen, aby přijal diplomatické manévry USA, které měly zajistit jejich ekonomice monopol na základní potřeby. Zemědělství se stalo hlavní zbraní k vytvoření zahraniční závislosti. Světová banka nechtěla podporovat zahraniční země, které si pěstují vlastní potraviny, ale tlačila na pěstování exportních plodin na plantážích a bojovala proti pozemkové reformě. A pokud jde o obchod s ropou a energiemi americké společnosti a jejich spojenci z NATO ve Velké Británii a Holandsku, British Petroleum a Shell, kontrolovali světový obchod s ropou. Kontrola světového obchodu s ropou byla hlavním cílem obchodní diplomacie USA. Tato strategie fungovala pro prosazení americké kontroly nad Německém a dalšími zeměmi NATO tím, že vyhodila do povětří plynovod Nord Stream a odřízla západní Evropu od přístupu k ruskému plynu, ropě, hnojivům a také plodinám. Evropa se nyní dostala do průmyslové deprese a úsporných opatření, protože její ocelářský průmysl a další vedoucí odvětví jsou vyzývány emigraci do Spojených států spolu s evropskou kvalifikovanou pracovní silou. Elektronické technologie a počítačové čipy jsou dnes ústředním bodem vytváření globální ekonomické závislosti na americké technologii. Cílem Spojených států je monopolizovat duševní vlastnictví a získávat ekonomickou rentu účtováním Vysokých cen za špičkové počítačové čipy, komunikace a výrobu zbraní. Spojené státy se však deindustrializovaly a nechali se svými výrobky učinit závislými na azijských a jiných zemích, místo aby je učinili závislými na USA. Právě tato obchodní závislost způsobuje, že se američtí diplomaté cítí nejistě a obávají se, že by jiné země mohly chtít použít stejnou nátlakovou obchodní a finanční diplomacii, jakou Spojené státy uplatňují od let 1944 až 1945. Spojeným státům zbývá jediná taktika, jak kontrolovat ostatní země obchodní sankce, které zavádějí oni sami a jejich satelity z NATO ve snaze narušit ekonomiky, které neakceptují americkou unipolární ekonomickou, politickou a vojenskou dominanci přesvědčili Nizozemsko, aby zablokovalo dodávku sofistikovaných strojů na gravírování čipů do Číny a další země, aby zablokovali cokoliv, co by mohlo přispět k hospodářskému rozvoji Číny. Nový americký průmyslový protekcionismus je formulován z hlediska národní bezpečnosti. Pokud by obchodní politika Číny kopírovala obchodní politiku americké diplomacie, Přestala by Čína dodávat do zemí NATO nerostné suroviny a kovy potřebné k výrobě počítačových čipů a spojeneckých vstupů, které americká ekonomika potřebuje ke své globální diplomaci. USA jsou tak silně zadlužené, jejich ceny bydlení jsou tak vysoké a jejich lékařská péče je tak extrémně vysoká v závorce 18 HDP že nemohou konkurovat, nemůže se znovu industrializovat, aniž by podnikla radikální kroky k odpisu dluhů, k deprivatizaci zdravotnictví a školství, k rozbití monopolu a k obnovení progresivního znanění. Zájmy finančního, pojišťovacího a realitního sektoru FIRE jsou příliš silné na to, aby tyto reformy umožnily. To činí z americké ekonomiky neúspěšnou ekonomiku a z Ameriky neúspěšný stát. Po druhé světové válce Spojené státy do roku 1950 nashromažďily 75 světového měnového zlata. To jim umožnilo vnutit světu dolarizaci. Dnes však nikdo neví, zda americké ministerstvo financí a federální rezervní systém v New Yorku mají nějaké zlato, které nebylo zastaveno soukromým kupcům a spekulantům. Obavy zbuze fakt, že prodalo zlaté rezervy Evropských centrálních bank. Německo požádalo, aby jeho zlaté rezervy byly z New Yorku odvezeny zpět, ale Spojené státy prohlásily, že nejsou k dispozici a Německo se příliš ostýchalo své obavy a stížnosti zveřejnit. Americká finanční svízel je ještě horší, když se člověk pokusí představit si, jak by vůbec mohla splatit svůj zahraniční dluh za země, které chtějí čerpat své dolary. Spojené státy mohou tisknout pouze svou vlastní měnu, nejsou ochotny rozprodávat svá domácí aktiva, jak to požadují po ostatních zadlužených zemích. Co mohou ostatní země přejmout místo zlata? Jednou z forem aktiv, která mohou být přijata jako zástava, jsou americké investice v Evropě a dalších zemích. Pokud však o to budou zahraniční vlády usilovat, mohou se američtí představitelé pomstít zabavením jejich investic ve Spojených státech. Došlo by k vzájemnému uchvácení. Spojené státy se snaží monopolizovat elektronické technologie. Problém je v tom, že k tomu jsou zapotřebí vstupní suroviny, jejichž produkci v současné době dominuje Čína. Především kovy vzácných zemin, kterých je dostatek, ale jejich Rafinace je pro životní prostředí destruktivní. Galium, nikl, Čína dominuje v rafinaci. A ruské helium a další plyny používané k gravírování počítačových čipů. Čína nedávno oznámila, že 1. srpna začne omezovat vývoz těchto klíčových produktů. Je skutečně schopna přerušit dodávky životně důležitých materiálů a technologií na západ, aby se ochránila před národně bezpečnostními sankcemi západu vůči Číně. To je sebe naplňující se proroctví, které americká varování před obchodním bojem vytvořila. Pokud americká diplomacie donutí své spojence z NATO zahrady bojkotovat čínské technologie Huawei, Evropě zůstane méně efektivní a dražší alternativa jejíž důsledky jí pomohou oddělit od Číny BRICS a toho, co se stalo světovou většinou v soběstačném uspořádání, mnohem širším, než jaké vytvořil Sukarno v roce 1954. Autor článku Michael Hudson, americký ekonom, profesor ekonomie na Univerzitě of Missouri, Kansas City, a výzkumný pracovník Levyho ekonomického institutu na Bar College, bývalý analytik z Wall Street, politický konzultant, komentátor a novinář. Překlad zjedavec.